chleba i v době temna. Já do tohohle pojmu zahrnuju všechno, včetně a taky psychické choroby, deprese, chronické nestíhání, špatný time management, okolnosti, které jsou proti a tak dále. A je to přesně ten scénář, který vám v kurzech nikdy nepředstaví, protože v kurzech se vždycky počítá s tím, že máme ideální vstupní podmínky a ideální podmínky k práci. A to se nikdy nestane. Jo. Málo kdy opravdu se stane, že je všechno v nejlepším pořádku a my i v té době máme zrovna flow a zrovna kreativitu. Málo kdy se to potká, takže je potřeba právě si zpracovat krizový plán na chvíle, kdy zkrátka je všechno proti, ale my si jak s chytím psaním vyděláváme na chleba, takže potřebujeme aspoň do určitého stupně mít kapacitu na práci. Tohle téma jsem ráda, že vás zaujalo, že jste si ho vybrali, protože já mám samozřejmě krizový plán zpracovaný. Tady s váma ho postupně sdílím a mám i takovej extra krizový plán na dobu, kdy je člověk fakt v marastu prostě špatných okolností. Jo. To znamená, že možná, že byste to teď na mě nepoznali, ale já jsem zrovna uprostřed depresivní fáze, bipolární poruchy, takže ho teď využívám opravdu často a díky němu jsem schopná nějakých výkonů. Jo? Typickým příkladem je ta výzva, kterou jsem tady s váma sdílela, kdy jsem stihla obhospodařit přes 100 webů za 20 dní a rozdat skoro 400 rad, menších či větších, a už tehdy to bylo na konci fáze mánie a v propadu do té depresivní fáze. Takže už tehdy jsem potřebovala aktualizovat svůj krizový plán. Co se týče práce, pokud jste křehké duše, tak doporučuji si ji rozdělit na 2 fáze. Na fázi aktivní a fázi pasivní. Fázi pasivní využijete právě v době, kdy fakt na tom nejste dobře, a to nemusí být jenom psychická nemoc, může to být klidně fyzická nemoc, jo? Může to být nějaká covid třeba, jo? Ten je teďka docela propíraný, takže ona i ta fyzická nemoc stačí, aby nás vykolejila na spoustu dní. Takže aktivní fáze je ta fáze, kdy je vám OK, kdy je vám dobře, kdy můžete aktivně reagovat na různé podněty a tak dále. Ta reakční doba není tak dlouhá. Jo, přizpůsobujete se aktuální situaci rychle, bez zadrhnutí, bez zdržování a tak dále. V tu chvíli je OK zaměřovat se na aktivní zakázky. Aktivně vyhledávat, reagovat na inzeráty. Opravdu pracovat v reálném čase s tím klientem. Dokážete absolvovat konzultace s ním, dokážete reagovat na telefonáty, na e-maily a tak dále a tak dále. Takže tu základnu těch aktivních zakázek si nechte na dobu, kdy opravdu je vám dobře. Jo? Aspoň z nějakých 50%. Jo? V momentě, kdy vám není dobře
a potřebujete si vydělávat na chleba, tak je tady ta velká pomoc ve formě těch mini produktů. Už jsem o nich mluvila v cenotvorbě, mluvila jsem o nich v kapitole, kdy je finančně slabý měsíc. Že je dobrý je mít a je dobrý je mít i v okamžiku, kdy víte, že třeba část měsíce strávíte tím, že budete psychicky trošku na dně. Jo? Protože přiznejme si, že v tuhletu dobu jako nebudete hýřit energií, nebude z vás sršet energie, nebudete tak akční, nebude ta reakční doba, nebude tak krátká, jo? Abyste mohli obhospodařit 5-6 klientů prostě v reálném čase. Jo? To znamená, že mějte vždycky nějaký zadní vrátka. To je to, co já vám tady chci předat. A předávám vám to i v tomhletom prvním bloku, kdy si vlastně říkáme, co všechno můžete si zpracovat dopředu a mít náskok před tím klientem a nemuset určitý aktivity absolvovat pořád a pořád dokola. Protože můžete být krok před nimi. Tak tohle je krok před tím démonem, který vás zužuje. To znamená, že já hovořím o teda psychické nemoci, nemusí to být, ale v dobách, kdy opravdu na tom nejste dobře, tak se vám tyhle jednou zpracovaný podklady prostě budou extrémně hodit. Jo? Takže